Čaute lidi, dneska je už druhý video, nevím jak, proč, a ještě spája Robloxem, tak udělám ještě jedno video, takže budu dneska za dnešek mít asi 3 videa. A já jsem tak koukal a asi si zahraju tady to, Jump Rope, takže pojďme si to zahrát, hele. No tak Roblox půjde se mnou, ale já mám na to čekat. Tak musíme na ně ještě počkat. Já jdu zatím semka, hele. Aha. To se ale pospíš, vážně. Já vím, kterou tam ježiš. Já vím, ale Jump Rope to je, protože tady to nějaký Jump Rope Tower. OK, dělám taky. To se spadnou. Ale nebudem na tebe čekat, jo. Sakra, jako vážně. Letí, hele, já zkusím ještě jeden trik. Tak, ne. Takže jo. Jo. Tak jo, lidi, hele. Já doufám, že to nebude... Jo, jasně, je to troller, je to. Jasně. Jasně, je tam. Je tam, on tam je tam. OK, tak jo. Klidně to nehrál, jako já to chci hrát. Tak. Ne, sakra. Nebuď Pavel nebuď zprostý, jo. Nechci tady zprostý lidi. Já vím, jak Pavel tak nebuď zprostý. Prostý. Tady co, tady je to jako vážně nespavne. Jako vážně. Nikdo tě nenutí, aby si to hrál. Jako ty se to chtěl hrát. Jo, to určitě. Jako... Já nevím, kam to. Reálně to jo, aha. Ach, lidi, já to líbuju, mě to ani nebaví tohle, ale můžu si zahrát jiný tower, hele. Já... Tavry jsou nejhorší. To mě to nejsou. Někdo může dát tavry. Já nevím, co zahrajem třeba. Co zahrajem?
Leďa, no to by se asi mohli zahrát. Game. Ale ne, Squid Game nechce ani. Jako vážně? Nějaký tady, ne, ani ne, ale... Jo, tady to třeba. Jak může hrát dvě hry v jednom videu, to nedá smysl. Ježiš, tak tu se línu, tak chci dát ten. To tebe dbám prostě troly. Je skoro nikdo ještě nikdo nepodal. Co? Lidi jako Anže? Sakra, yes. Nikdo možná dostanou. Kumaja. Leďa. Ahoj lidi. Ahoj živí. Pavle, myslíš toho, ne? Ty mi budeš říkat mým jménem. Když tak omlouvám se. Ne. Je mi to jasný. Ne. Co je? Ne, escape. Furt natáčíš, jo? Jo, fakt natáčím. What the fuck, Pavle? Lidi, ta borka je až moc hodná. No na to jsou hodně všichni. Reálně mě vzala a ona mě dala až nakonec. Troll táboru. No, tak určitě. Tak určitě. Kdybyste viděli jeho fotku, Ne, prosím, Pavle, paní. Tak? Čokolád.
Ty hraješ ten tower? Já teda. Takže, no. Lidi, líbujem to a Brookhaven, jo, Brookhaven jdem zahrát. Tak To je ježiš. pro mimina. No, tak ježiš. Loser. To je zase. Někde se dobírá, to nemá. I zde nemáš, že si to dobírá. No a co se začátečník je? Začátečník, který natáčí 2 roky. To nejsi začátečník, no. Když natáčíš 2 roky. Ale hodně dlouho jsem v té době nic. Promiňte lidi, vážně se omlouvám. Loser. Takže. Ok, lidi, jsem zase tady. Takže můžem, nevím, co budeme tady dělat, ale ok. Jo, já tady zamknu a možná teďka asi zase pojedeme někam. Tak. A maximální rychlost. Jo. Když natáčíš tak dlouho, to ti nedá ten YouTube tolik času, jako. Máš 15 minut na to, Jak to? protože jinak to musíš ověřit. A tam musíš dát své údaje. Ha. Já můžu natáčet jak dlouho chci. Loser. Jak to? Protože já jsem si to ověřil. Loser. Ukážu vám tady jedno skryté místo a už končíme, hele. Tak, Kolik tam máš času? tady to je. Takže, čau lidi.